Mohla bys nám teda říct, proč s náma dneska nejseš na plese? Protože se právě účastním mistrovství světa juniorů v Polsku. Takže velký plán do budoucna? No plány, ještě rok chci pořádně lyžovat a proto jsem se rozhodla rozložit 4. ročník. A mohla bys si aspoň nám něco vzkázat a pěkně se s námi všemi rozloučit? No tak já bych chtěla vzkázat celý mý třídě, ať si to pořádně užijete ten ples, protože je jenom jeden a že se na vás hrozně těším. A ještě zamávej.